Takže čau lidi, vítám vás u dalšího takového random vlogu. A dneska opravdu to nebude moc vtipný video, protože mám 38,5. Dneska jsem byl ještě ve škole, už ve škole jsem, když... Mě bylo na průduškách, když jsem kašlal a už jsem hnedka věděl, že budu nemocnej. Takže jsem teda nemocnej a... Pardon. Mám 38,5, videa teďka vycházet nějak nebudou. Omlouvám se za to, jestli něco náhodou nevyšlo z toho Harachova, což si myslím, že z Harachova nic nevyšlo. A to hlavně z toho důvodu, že nebyl moc čas a na tomhle kanále stejně na to nebyly žádný ty, abych něco natočil. Každopádně mi fakt hrozně. Mám kašel, rýmu, k tomu prostě horečku. Teď jsem si dal Ibalgin, ale furt je to hrozně hrozný. A udělám video na hlavním kanále, že pokud... pokud nemáte ještě odběr tady na tom kanále, tak ho tam určitě vhoďte. Budu vycházet teďka vlogy častěji. Pokud nemáte odběr na hlavním channelu, tak ho tam určitě dejte, budu moc rád. Tady mám vzadu pití. Tady. Kde seš pití? Tady seš. No, ale jinak tady mám zázvorový čaj, jestli chcete, tak vám to ukážu. Zázvorový čaj, který vlastně popijím tady celou dobu, abych se z toho na co nejbližší době dostal. Aspoň, že už mě není zima, ta horečka vystoupala se do svý nejvyšší výše, když vlastně teď už jo. Je mi zima. No nic, lidi. Neuvěřitelný. Pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like, dejte odběr a my se uvidíme i po mém vyléčení zase u jiných videí, zase, takže